den, jmenuji se Veronika Kinčlová a my teďka vcházíme do nově opraveného kostela svatého Jakuba. Jeho interiér, ta podoba, kterou teď můžete vidět, vyšla na 36 milionů korun, ale za tu částku se toho tady stihlo a zvládlo opravit opravdu hodně. Co konkrétně, to už se ptám pana faráře Václava Slouka. Dobrý den, tak dobrý co den. Je všechno nové? Obnovená je například kazatelna, kterou stojíme. Obnoveny jsou obrazy na oltářích, některé zvlášť prokoukly, tento patří mezi ty nejzdařilejší, jsou obnoveny sochy, velice krásné jsou například chorové lavice, no a potom hlavní oltář, ten září téměř, jako bych řekl, novotou, je pozlacený, očištěný, doplněný, krásný. Novinkou je také prohlídková trasa, co na ní lidé uvidí a dozví se? Prohlídková trasa začne dole v kostele. U každého významného objektu bude nějaký popisek, na kterém je popsána historie, umělecká hodnota, ale ke každému je dána také nějaká duchovní myšlenka, aby přece jenom bylo zachováno i to poselství, které v kostelích je. Po prohlídce lodi kostela pokračuje trasa ještě ve věži, první zastávka je na kůru, druhá je v expozici ve věži a poslední zastávka je v krovech. Já vám moc krát děkuji a jenom doplním, že lidé se sem do kostela budou moci podívat nejen v bohoslužbách, ale volně přístupný bude od začátku května. Veronika Kinčlová, Česká televize.